Nazdar lidi tady na Kaši a vítejte u dalšího dílu z Trasečníku tady s McTitronem. Čau čau! Takže nazdar lidi, já jsem Citron a tohle je na Kaši. A já jsem Citron a tohle je na Kaši. A navíc jsem zjistil, že tahle animace je úplně super, protože já takhle zdravím úplně v každém videu a až teďka jsem ji objevil. Nice, no vidíš, jaký jsi objevitel. No a my dneska, když už je řeč o objevování, tak máme tady speciální objevování Erebusu. Kam jsme se dostali v předchozí epizodě u Citrona. Ale vůbec jsme ji neprozkoumávali, takže nevíme ani, co nás tady čeká. Víme jenom z předchozí zkušeností, že tady nejspíš budou brouci. A já vím z předchozí zkušeností, že bych si tady měl udělat waypoint na portál. Takže... Jo, radši jo. Ale kdybyste si ten portál chtěli taky vyrobit, nevíte, jak se sem dostat do té dimenze, tak samozřejmě buď určitě jsou nějaké návody, anebo mrkněte na tu minulou epizodu, protože jsme tam všechno potřebné k tomuhle portálu kraftili, plus jsme se věnovali hodně dinosaurům, máme 3 nový, takže koukněte, ale teďka teda jdeme objevit místní dinosaury. Přesně tak, přesně tak. Jenom ještě dodám, že jsme byli ještě doma, funguje to přes lomeno home a ještě jsme si vycraftili tady tuhle tu hulku, protože aby jsme se potom mohli dostat domů. Můžete si pamatovat, že minule to bylo jenom zavřený, bylo tam listí. No ale nebudeme to zdržovat a jdeme se podívat někam. Já zdržuju hnedka na začátek, já jsem musel totiž ukázat, že to opravdu funguje, to lomeno home, a můžu si cestovat sem i tam a funguje to. Vítej zpátky. Já jsem se tady zatím vyběhnul někam podívat. Tady to vypadá, že je krásná zeleň, ale a tady, kde jsme se spavli, tak tady to je spíš nějaká pavoučí země. Jo. To je? To jsou ty oči? Ježišmarja. No taky jsou z Endu, že jo? No ale tohle jsou ty oči, které jsme podle mě už potkali. To jsou, nebo ne? Já vím, že podobný oko jsem potkal pod zemí. Ano, přesně tak. Tak tohle to nejsou úplně normální klasický obyvatelé téhleté plošinky, ale myslím si, že brzo potkáme nějaký brouky nebo nedej bože nějaký vosy, ty si pamatuju. Mm-hmm. Tamhle. Mm-hmm. Mm-hmm. No jo, pavouci. No jo. Ale tamhle je krásný motýl nebo můra nebo něco, co má křídla. Jo, víc můr dokonce. No každopádně, jestli máte rádi pavouky, tak si místo nich představte třeba koťátka, jako to je v Satisfactory. Jo. Zrovna jsem to chtěl říct, že v Satisfactory na to mají speciální přepínátko a místo pavouků tam jsou krásní kočičky, no. Ale tady bohužel to nemáme, ale ten zvuk, jak jim se rozplesknou, když je čvachneš, tak je docela uspokojující. Každopádně, glowworm, tady jsou nějaký světlušky. Ne, ty jsi to zabil. Jsi zabil. Ty, tady je quartz, petrified quartz ore. Já nevím, jestli to máme těžit, ale možná to zkusím. A padá z toho normální quartz. OK, dobře. Dobrý vědět. Kdyby tě to zajímalo, tak z té bioluminescence, co z nich padla, z té látky bioluminescenční, tak jde udělat svítící krystal a bude to jako light source, trošku jako na mineru, jak teďka tam jsou vlastně ty lahvičky se světlem, díky datapacku, vycraftitelný, tak tady to je jako taky, anebo s pomocí toho můžeš udělat svítící houbu, takže budeš mít skvělou lampičku. Jej, prostě místo lampičky ti u postele bude růst houba. Ježiš, ale tyhle ty pavouci jsou ošklivý. Tyhle jsou docela drsný, jako mě nevadí nic, ani pavouci mi nevadí, ale jako když jdou po tobě, tak to je o něčem jiným. No, jako musím uznat, že v reálu, kdybych potkal takhle velkýho pavouka a šel by po mně, tak mi to asi taky hodně vadí. Ale to se mi třeba stalo včera, taková historka. No. Jo, to se ti stalo včera zrovna, jo? No, tohle zrovna ne, ale normálně jsem byl doma a najednou vidím takýho obrovskýho pavouka na zemi, jakože obrovskýho třeba 20 centiáky, možná 3. Možná 4, ale... Víš co, a prostě teďka nějaký ten... panoušek z Austrálie, jo, obrovský. No ale tak na Austrálii nemám, no, ale stejně, prostě nebylo to příjemný. A já vždycky, když vidím pavouka, tak vždycky jdu pro nějakou jakože skleničku nebo nějaký kelímek a papír a vždycky to ho jako vychytím a podeberu a prostě ho vynesu ven. No a tenhle ten prostě najednou, jak mě viděl, tak kamaráde, a začal zdrhat. A než jsem stihnul jako se zvednout, tak prostě byl pryč a to je takovej ten úplně nejhorší pocit, kdy ty víš, že tam ten pavouk je, ale zrovna jako najednou nevíš, kde je. Prostě víš, že tam někde prostě existuje. Jo, no, štíři. To chápu, no. Jo, já levituju. On mě chytil. Chuligánskej pavouk brouk. Už to máš, tak já potřebuji pomoc. Du.
když už jsme u toho skákání, tak já ti povím jednu nemilou historku, co mně se stala. Já jsem, my si jako pavouky doma nějaký necháváme prostě, jako mají nějaký svoje rohy a pokud je nevopouštějí, tak jako v pohodě. Počkej, jo? Oni mají rohy, ty pavouci. Jo, mají parohy. Oh. No, zlatý, no, ale každopádně my jim jako necháváme nějaký rohy a právě já jsem takhle jednou na záchodě jsem potkal pavouka a on byl v rohu místnosti a jako v pohodě my se vždycky zdravíme, jo, on na mě mává, prostě v pohodě, ať tam klidně, mě to nevadí. No, ale ona se tam objevila zápřednice a to je trošku jiný pavouk, od kterého kousnutí jako hodně bolí. Ona není teda jako jedovatá, že by ti to mělo ublížit, není to nebezpečný, ale jako bolí to vodní a ona vypadá jak mimozemšťan. Fakt zápřednice vypadá ošklivě. Teď já jsem ji tam viděl a já jsem věděl, jsem si pamatoval, že ona je dobrá, že skáče, jako, že je fakt šikovná ve skákání, teď jsme měli tu olympiádu, tak jsem jí nechal a doufal jsem, že neskočí, že nic neprovede a ona fakt skočila proti mě, fakt beze srandy, jak kdyby věděla, že prostě nechci, aby na mě skákala, tak přesně skočila, no já jsem vypálil a pak jsem vypálil i z toho záchoda teda. No to jako chápu, jako do záchoda jedna, i ze záchoda. Jedna věc je, když jsou ty pavouci takový pomalý a to, ale když jako na tebe ještě skočej, tak to je podle mě noční mora arachnofobiku, tohle jako, no to jako už není sranda. Jestli, no to rozhodně, a jestli někdo jako třeba jste entomologové a říkáte si proč jako skočila, tak já si myslím, že jsem zrovna se dotk, nevím jestli držáku jo, třeba na toaleťák nebo na něco, takže asi vibrace, že jo, a vyplašilo jí to, ale tyjo, že skočila přesně jako tím směrem na mě, tak to znamená, říkám, nevadí mi pavouci, ale lek jsem se, jo. Hele, naprosto tě chápu, a ještě když si říkáš, že zápřednice, jažuš, tyhle si jsou ale taky ošklivý, hele, tarantule to jsou. Váno. Jo, no počkej, tarantule tady vlastně, kdybychom našli velký strom, tak co si tak pamatuju, tak tarantulí boss tady někde byl a právě dělá strašně moc těch tarantulí. A ty jsou fakt ošklivý. Ježišmarja. Tady jsou ošklivější než ve skutečnosti, tam mi, jako to mi nevadí tarantule tolik, tak já to sesekám. To mě teda, jakože vaděj, nejsem arachnofobik, ale jako asi potkat tarantuly, tak nejsi úplně příjemný. No hlavně, když víš, že není tvoje, víš co, kde se tady vzala? No, to rozhodně. Jestli jako chováš tarantule a potkáš nějakou, tak asi dobrý, ale jestli nechováš tarantule a najednou se ti nějaká objeví doma, tak tam je nějaký problém, jak možná. Já jsem nedávno četl, že někdo našel v záchodě, to teda je had, jo, to není pavouk, ale našel krajtu v záchodě. Ježišmarja. Že mu no, tam jako se objevila, jako, tyjo, to se taky jestli nás jako poslouchá nebo na nás kouká někdo, kdo nemá rád hady, tak normálně no, už v životě nepůjde na záchod. Někdo, kdo je na záchodě, na nás kouká, protože to je možný. Dámy a pánové, napište, kdo jste na záchodě a koukáte na nás. Hele, tady je spawner. Počkej, dole. Počkej, tohle to je muší spawner a vypadá to jako velký hnědý jo. Hrouda. A jsme na záchodě a jsme tu. Tam budete mít brouku. Tady pokračuje ten fekální humor, no dobře no. Ty jsi to zabil, Majere. To je jak v Binding of Isaac, tyjo, no. Mouchy vylítávají z bobku. To teda jako jo, no, mouchy jsou tady docela v pohodě, akorát je trefit je teda docela náročný. Ještě jsem žádnou nezabil, možná tuhle obří, jo, jsem zabil. Jo, oni z ní padly ty křídla a z toho jdou vlastně udělat glider wingy. Oh, nice. No já jsem tady zabil pár rinocerosů, nebo respektive takových těch jakože jednorožčích brouků. A jo, z nich padá zase ten chitin. A z toho podle mě se dá dělat... tady je nějaká... Možná nějaký dungeon nebo něco takového. Jo, já jsem právě koukal, že tam je spawner, no. Já se najím a můžem tam jít, já si dám jenom tarantulí nožičku. Gurmán. Je to gurmán, já je možná postřílim. Pane gurmán, no hele, asi jo, no. Jak jsi na tom se životem, protože já, tyjo, docela bídně, myslel jsem si, že jsme téměř nedotknutelní po těch pirátech a tak dále, ale tyjo, tady docela mám trošku problémy. No, problémky. Tak ono hlavně, proto jsme šli do té dimenze až teď, aby jsme s nima neměli takový problémy, protože on ten Erebus není lehký. Mám to zničit? No, klidně můžeš. Klidně já můžeš. To zničím. A oni se spawnuli! To je přesně ta situace záchodová. Ježišmarja. Ale já si myslím, že tohle to naopak by mohlo jako být prospěšný pro lidi, co jako nemají rádi pavouky. Přeci jenom tady tyhle ty pavouci jako jsou to pavouci, ale jsou to pixelovaný pavouci. Takže třeba je to taková dobrá terapie pro někoho. Chceš portnout? Jo, takhle. A ne, dobrý.
Já jsem to provedl tím osvědčeným způsobem, že jsem zkombinoval ten klíč s tou enderperlou a fungovalo to skvěle. To je fajn, to se hodí. To jsme měli vědět už na začátku. Ale to jsme zase vlastně neměli enderperly, takže nevadí. Tak, nevadí. Už se posuneme. Tyjo, tenhle ten keřík je pěkný. Našel, ukáž. Já jsem šel takový keřík a no prostě je to pěkný. Já ho zkusím skopat těma nůžkama. Jo, mám ho domů sebou, tak já ti ho dám taky k tomu, k posteli. Budeš mít lampičku a keřík. Ježišmarja, no dobře. Děkuju. O, tady je olej. Našli jsme olej, bacha, aby si sem tady najednou neobjevili americký vojáci. Jo, to je to, bacha, to je pravda. Tady jsou ty houbáci. To si pamatuju. No, jo. Ty jo, tak toho si vyfoť, ten je fešácký. Jo, ten je fešnej. Fešnej ho tady ten. A ono je tu víc dokonce. Jsem crash room. jdem na ně, jo, říkáš. Ježišmarja, co? On mi sebral meč? Aha. Jo, mě taky. No, tak počkej, já to beru zpátky, jdeme zpátky. Ty bláho, tady něco bouchá. Pojď rychle, taktický ústup. Au. Vezmeme si meče, ať nemáme křeče. Počkat, hej. Já ho zastřelím a bude to. Já ten meč ale nemám, já mám pro inventář. Ne, oni sebrali pistoli. Ne, Ježišmarja. Ne, ale tak bych druhá je. Dobře, já mám ještě druhý meč. Advanced Diamond Sword. Pojď do toho. Jo. Já jsem věděl, proč ho nosím sebou, ten druhý meč. Tady nahání dva creeperové, já je budu muset umlátit IOTem. Jo, dobrý. Mám ho, je mrtvej. Ježišmarja, ale máme naše meče? Protože já je nemám. Já mám jeden Nether Star Sword a druhý by tady měl ležet někde. Jo, mám i tvůj. Ježišmarja, no tak ještě že tak. A tady dole je tvoje bambitka. Já mám půl srdíčka. Tohle myslím, že je tvoje a bambitka je moje, ano. Ježišmarja, no tak tohle to bylo docela nepěkný. Jako když ti někdo sebere tvoji hlavní zbraň, která tě jako jediná tady udržuje při tom, že se cítíš bezpečně, tak... No, se cítíš nebezpečně. No hlavně vem si, že já teda nosím celou dobu ten druhý meč a teď najednou jsem ho vytáhl, víš co, on to nečekal, ten houbák. Jo, a další věc, padly z něj jenom dvě houby, takže nevím, jestli jako to byl dobrý deal, takhle bojovat s ním. To taky netuším, hlavně prosím vás, citrona neberte mimo kontext, jo, občas. Ne, neberte mě vážně nikdy. Ano, to taky. Tyjo, já jsem si... Ale nevím. Like dejte. To berte ano, vážně. Ano, dejte like a nedostanete průjem. Dostanete houbu. Jo. Mezi prsty u nohou. Ne, posteli jako lampičku. Ano. Ježišmarja, a já jdu za tebou. Jsi mi někam ztratil. Pojď. Tady je nějaká jeskyně dolů a vypadá, že vede hodně hluboko, tak bychom se mohli podívat. Už jsi někdy viděl jeskyni nahoru? No, teď ji vidím nahoru. Výborně, okej. Okay. Já tady mám problémy se životem. Můj život se ocitá prostě v nehezkých to. Ale rozumím. Co třeba tady hodně padá, tak jsou tyhle solidified experience. Takže já si je takhle všechny rozcraftím. A mohli bychom si uložit ty XPčka, aby jsme mohli příště třeba zase někdy, až budeme potřebovat, tak to vytáhnout, jak ty. Jo, ty rád jak říkám, musíš to na něj prostě vytáhnout a překvapíš ho. To mě čeká. Ano, přesně tak. Tyjo, co je tohle? Tady jsou nějaký... tady jsou mravenčí feromony, jsem našel. Ty jo, na kaši, ty seš fešák docela. Ne, to je dobrý. Ne, to je dobrý. Jinak, já teda jsem našel nějaký koláč broučí, takže ten si dám. Jo, vidíš, ten jsem taky předtím našel, tak to bych se mohl taky najíst. A Nese. Dark fruit pie jsem našel. Mhm, to mi další srdíčka, taky byl dark něco. Okej, tak... Darth Vader to byl. Darth Fruit. Darth Fruit. No jo, to je sithský lord, tak bacha na něj. Sithský lotr. Hele, tady jsou nějaký speciální, no, jak tomu říct, nějaký lodi z Ostravy. Tak, aha, Petrified jo. Wood Ore. To je dřevová ruda, co? Z toho ti padne třeba dřevo, víš co, vždycky v dole máš problém, že nemáš dřevo, tak tady máš dřevo. Tyjo, fakt se z toho dá udělat petrified wood planks, ale dá se z toho dělat i nějaký whetstone a to, pokud se nepletu, tak je brousek. Jo, pan Berousek a jeho medvědi, ano. Ano. To už se dostáváme do cirkusu a tady to vyloženě je takový hodně cirkusový občas, ty zvířata, takže... A já si dám tarantulí nohu, jinak pokud bys měl pumpkin, tak mi ho prosím dej. Normálně ho sebou nosím, ale dneska zrovna ne. To se líbí ten winter fresh, já vždycky něco jim a když to dojím, tak vždycky úplně svěží dech a kolečka dýmový.
Fresh jak chceš. Ano, Vinterplash. Já jdu dál. Jo, ale já se asi podívám nahoru. Ano, mikropleš. Vážní přátelé, my jsme tady našli speciální biom, kde jsou skákající houby. To chceš? Tak, a já jsem taky něco našel, teda, jestli by se skouknul ke mně. Ano, ano. Já jsem našel takovýhle kameny a z těch se teoreticky dají dělat větší kameny, takže našel jsem kameny a přišel jsem si s nimi hrát. O, Citron si přišel hrát s kamením. Počkej, fakt se z toho dělají větší kameny? A jo, máš pravdu. No, jako designové věci, ale já jsem to hlavně přines, protože se to jmenuje Temple Rock a tady by měl být nějaký temple, jako dungeon, takže napadlo mě, jestli třeba to nebude ze stejného materiálu, že už teďka víte, co máte hledat. Koukejte po takovejhle žlutých kamenech. Žlutý kameny. No dobře, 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 ale hlavně ne žlutý sníh. To bych jako nerad. Ne. Jinak, ne, to ne. Já jsem, myslím, viděl tady někde pumpkinu, respektive u tohohle biomu, ale už to bylo dřív, takže je možný, že tady nějakou najdeme, abych ti potom mohl hodit. Ale tady jo. Jsou zase tyhle ty special broucí a special houbáci. O, oni spolu bojujou. To je hustý. Normálně tady je souboj toho crush roomu a nějakého giga brouka. Tak já jdu pomoct broukovi, protože crush room je docela zlobič. No, tak hlavně 201 života. Oh. Ale tak to není tak hrozný, když máš ten Nether Star meč, jenomže když ti ho sebere, tak to je blbý. No právě. Jo, počkej, Nakaši, ano. Možná nejsme u toho, u té tarantule, já myslím, že v těle těch starých stromech, že právě může být ta tarantule. Máš pravdu, jo. Nebo možná ve větším. Oni tohle, tady jsou tyhle ty baobaby a tohle bude asi maličkatý, ale kdybychom našli podobný, ale větší a nahoře by byly pavučiny, podle mě. Tak by to možná mohlo být ono. A zkusíme se tam prokopat. Jo, tak tenhle ten je dutej. Ono tohle je Rotten Wood, není to ten Baobab, ale pamatuju si taky, že se to jmenovalo Baobab, takže možná, že je najdem někde. A samozřejmě se s ním musíme vypořádat, že jo, aby nám nezničili naši planetku. Já myslím, že řekneš vyfotit. Jo, vyfotit se s ním, ano. To nevím, jestli dělal malý princ, možná, že se fotil s těma Baobabama, to je možný. Ano. Vysvětli mi, co to je, prostě ten creeper pětihlavej, nebo co to je? To je zamotaný creeper, to je takový divný creeper, no. Jak jinak to nazvat? To. Krásně, takhle bych to přesně pojmenoval, kdybych byl objevitel tohoto moba. No a jinak máme tady nějaký guardiany, jakožto bosse místní, tak bychom je měli jít pozdravit, nemyslíš? Ambergolem guardian? Jo, to vím, to si pamatuju, to byly totiž nějak v tom bludišti, pokud se nepletu. Jo, a to bludiště nešlo ničit, si myslím, přesně dokud tak, právě tak. Je neporazil. Jo, tak možná, to bychom možná mohli se na to dneska ještě v rychlosti podívat. Jo, tady jsou ty lávový brouci, to si pamatuju, no, a přesně tam u nich to vždycky bývalo. A tady jo, ještě creeper. Red Gem, okej. Aha, už nemám náboje, to bude blbý. No, to je blbý, ale tak, hele, víš ty co, pojďme zkusit lokalizovat to bludiště a mohli bychom se na něj pustit třeba v příštím díle, protože ono to možná bude trvat trošku díl. No, ale jestli ho najdeme hned, tak se tam s váma podíváme. Yes, koukej, jsme tady. Ukáž? Pojď jo, sem ke mně. Jo, tak to jo, jdu tam a nahlídnem tam určitě. Jo, vidím, pyramida. Jo. No a tady takhle budeme potom muset dát ty idly z těch 4 guardianů. A pokud se nepletu, tak ty guardiani bývaly vždycky v každém rohu jeden. Takže tak. Ježiš, a tam jsou ty mravkolvové, ty jsem vždycky neměl rád. No jo, víš co, vem si ty raketky na kaši, co jsem ti minule vyrobil a děkuju. S nima to půjde líp. Můžeš utíct. Já tady s ním ještě nějaký XPčka, to mi chutná. To si klidně dej. Jako, já bych se o toho pustil hrozně rád, takže bych aspoň jako nakoukl, víš, jako, ale jinak bych to taky nechal na příště, protože já si pamatuju, že tohle bludiště je dost náročný, ale aspoň bych zkusil jako kousek se podívat, ať se těšíte. Dobře, hele, tak jo, tak můžeme zkusit jednoho toho guardiana, ono to stejně bude chvilku trvat. Jinak bacha tady na ty venty, protože z těch venty. Občas šlehají plameny, no, bacha a občas toho tam susáčci vyskakujou. Jo. Sáčci plný susu, jasný. Zkus si říct... Ježišmarja. Nakaši, zkus říct resuscitace, ale bez recitace. Chápu, kam tím míříš, ano. Je to celkem tak. Sus.
Tak. Je to celkem sus, no, ale každopádně ne tak moc jako Pegasus. Já bych ale možná zkusil teda už jako fakt ho seriózně najít. Bacha na ty pasti. Ale já se mrknu. Jo, ono to fakt nejde vykopat, nebo respektive jde ale hrozně pomálu. Jo, tak ale jestli to jde, i kdyby pomálu, tak můžeme kopat každý jeden blok a dostaneme se skrz. Já bych to zkusil legit, ale když to nepůjde, tak prostě použijem hrubou sílu. Já si ani nejsem jistý, jestli to jako vypadne nakonec. Jestli jako se zničí ten blok, třeba je možný, že prostě budeš hrozně dlouho kopat, potom najednou z tebe bude psychopat. Jo, takhle, nebo fotbalista z tebe bude. Ano, to je pravda. Křivý nohy, na zádech číslo. No. A tak můžeš mít i rovný nohy, ale budeš hodně kopat, tak bude to. Já vím, to byla jenom taková reference na mistra Zimmermana. Tak tohle jsem zrovna nechytil. Jo, to je z Liavce, zrovna jsem ho včera poslouchal. Seminář, jo, v semináři to bylo. Ve hře. Přímo ve hře, ty jo, přímo vidíš to. Přímo ve hře. A mně se líbí ty vtipy tam, ty máte nějaký dobrý proti Habsbura. Ano, Franta Pepa jednička. Ty jo, tady to nikam nevede. Ale tak co já třeba vím, tak občas se to čízovalo tak, a mimochodem tady máme mapku, občas se to ale čízovalo tak, že kopat se dá, že jo, okolo toho. Láva! Ano, přesně tak. Takže si jako vykopali ty bloky a jakože šel si ven a tam to potom jakože už šlo kopat normálně, tady vidíte, že kopu už rychle. Jo, to je vlastně pravda, oni tyhle ty bloky, když je vykopeš, tak se změní na lávu. Nice. To mají docela dobře udělaný, no, jako dobrá pastička, dobrá, ale asi masička. To nikam nevede. No hele, tak podle mapky bychom měli být tady kousíček od toho rohu. A když budeme v tom rohu, tak tam by měl být čistě teoreticky ten Guardian, takže já se tam zkusím prokopat a hned jsem tady zpátky. Tak já vážím, přátelé, jsme na rohu a čistě teoreticky já bych mohl zkusit tohle to vykopat s tím orexkavátorem, jestli budeš kopat dolnější blok. Ježiš, to bude lávej, to nedělej. No, yeah. Nazdar, no super na kaši, tak já zdrhám, tak ahoj. Zdrhej. Tady se nám spavnul mravko lev. Ale dobrý, neteče to tak rychle. No, počkat, já se tam dal zpátky ty... Jo, portni se, neportni se. Já se tam v panice naházel zpátky ty vloky, ježišmarja, no tak tohle to není pěkný. Vážení přátelé, jsme tady zpátky a tady je ten Golem Guardian. Yes. Ano, zvládli jsme to, ježišmarja, jsem nějaký zpomalený akorát. Hele, vem to. Ok, počkat, tohle je to, co potřebujeme. Magma teďko nepotřebuju třeba. Tak, Mutskarab, ok, takže blátilního golema máme a budeme potřebovat ještě ty tři další ostatní, ale na to už se podíváme příště. Jinak já tady, abyste věděli, co nás tady čekalo, my jsme tady byli docela dost dlouho v offscreenu a snažili jsme se ho nezabít, takže jsme ho potom vylákali sem. A no, museli jsme tady umírali my teda. No, jako docela dostkrát, to tady je vidět, ale museli jsme všechnu tu lávu takhle zastavět. No, bylo to docela náročný, každopádně nakonec se podařilo a máme i toho Skaraba, takže, jak říkám, příště stačí ty tři zbylí. Tak, našli jsme to, vážení přátelé, našli jsme pyramidu, našli jsme cestu k pyramidě, takže můžeme tam, výborně, já jdu za Citronem tady. Ano, no, pojď. Výborný, já jsem ještě chtěl říct, že se můžete těšit ale nejenom na to, že teda splníme tohle bludiště, ale zároveň taky, že z těchto exoskeletů, já tady nevím, kolik jich máš ty, ale já jich mám 37, tak z toho můžeme udělat pláty a z toho můžeme udělat zbroje a na tu zbroj si můžeme dát křídla, jo, takže tady jsou takovýhle nice. Šílenosti. Hele, mám jich poměrně docela dost, takže budeme mít Erebusový brnění. A netuším teda, jestli budou lepší než to, co máme, ale je to jako i docela dost možný, tak akorát co vím, já nemám místo v inventáři. Jo, jasný, já myslel právě, že bychom zkusili to, jako kolik plátů to dá, ale necháme to na příště, nechte se překvapit. Přesně tak. Takže příště, průzkum Erebusu, průzkum tady bludiště a vytváření nových brnění a tak dále. To čistě teoreticky můžeme taky. Takže tak. Ježišmarja, tady jsou nějaký Fire Enti, to jsou ty nejhorší. Červený mravenci byli ty nejhorší. Přesně tak. Tak jo, my se s váma každopádně rozloučíme, že tady zase spavnuje strašně moc brouků, ale už si to necháme na příště. Takže, vážení přátelé, na vrcholku tady pyramidy
A já tam asi zatím toho mackaraba dávat nebudu, ale mohli bychom. Ježišmarja, já vypadám jak nějaký dřevorubec z hlubin. Já jsem Mexičan, takže Mexičan já jsem tady... a dřevorubec z hlubin, ano. To je dynamické duo. Tak jo, každopádně mějte se krásně, doufám, že se vám dnešní díl líbil a těšte se na ten další tady u pana Mexičana. Takže čau čau. Mějte se a zatím čau čau. Ty jsi čaroděj, Harry. Čaroděj. Je to čaroděj.